No, máme tady další opravu na našich dveřích, na vstupní bráně do našeho bydlika. Tady, jak je vidět, kříška se trají planda, praskla pružinka tam tady vevnitř, takže to musím ty dveře celý odstrojit, abych se tam dostal. No, aby se mohli dveře rozebrat, tak potřebujeme montážní otvory dva, jeden druhý, kde musí vyšroubovat šroubky, aby jsme mohli vyndat na dlo. Okay, takhle vyndáme. No. Tam se budeme hák na zajišťování dveří. No, nyní máme připravené dveře na to, aby jsme sundali ten plastový kryt. A jak ten plastový kryt se sundá, je to poměrně jednoduchý, protože on tady drží za tohletou boční lištou, která je kolem dokola těch dveří. Používám na tom tady tohleto páčidlo plastový, aby se jim neponičilo. Takže tady se takhle plímačknu a dostanu tam páčidlo možná. Někdy. Tak. A tím tam je a už ty dveře dostáváme pomalinku. No, takže dveře jsme odkryli a tady vlastně máme ten problém tady na té pličce. Tady je pružinka, tadyhle je pružinka, která vlastně je prasklá. Takže musím... Tady mám rezervní pružinku připravenou. Kdyby to bylo potřeba nějaký velkou fofru dělat, tak abych měl pružinku připravenou, tak mám vyrobenou do forty jednu. Takže teď tu kliku vydnám ven. Pružinku vyrobíme z drátu ocelového. V finále by mělo vypadat asi takhle. Jo, ta pružinka by ve finále měla takhle vypadat. Je tady šestka díra. Takhle je to zahnutý, takhle je to zahnutý. Tak uvidíme, jestli to podaří zase. Tak. No, jde to blbě, ale vy co? Tak. Tak. No, teď bych měl takový jako kroužek, ale musíme ho upravit. To vypadá, že to dopadlo celkem dobře. Takže máme kroužek, který by tady mohl být takhle, jak to je dobře. No a nyní začneme ohybat všechno tak, aby to dopadlo tak, jak to dopadnout má. Tak, tady někde to musíme ohnout jakoby sem. Tak. Výborně. Trošku. Tak. Teď víme, že to je zase na kombinačky přesně. Tak. No. Takže. Teoreticky to vypadá dobře. Jo, teď bych mohli uštípnout. Tak. To je právě ten problém u těch pružinek, že vlastně když se s tím takhle tím drátem hodně krát sem tam, tak už je to naprát, že ten nevydrží tak dlouho. Je potřeba to udělat na jeden zátah. Si to přiložíme takhle, to ušípneme asi tak tady. Jo. No a teď už nezbyde než to doladit, aby to podobalo úplně tady té pružince. Aby to bylo úplně stejný. Jo, to znamená, tady ten výkus, aby tady byl takhle a podle toho. No, pružinku tam takhle vložíme do toho, už po několikáté. Přichází ona důležitá operace, tak, jo, takže pružinka je tam vložená a vlastně, když to vezmeme, tak otočíme, tak teď ta klika krásně se vrací zpátky tak, jak má. No, no, klika funguje tak, jak má, pružinka je bitelná, jo, vyrobil jsem si hejno pružinek tady, takový menší, takže teď on vlastně čtyřikrát nebudu muset vyrábět pruženku. Tak jo, super. Můžeme to začít vracet zpátky.